Dobrý, čau lidi, dneska to je nový video jménem Zamilovala se do milionáře. Ahojky. Je tady s mojí kámoškou. Já jsem Holka. Já taky. Ale vydává se za kluka v tomhle videu. Takže ještě je to Zamilovala se do milionáře a tak. To je všechno. Takže můžeme dát tak já se jdu nakoupit. Hej, paní, potřebujete pomoc? Ono to nejde otevřít. Ono to nejde otevřít. To asi zamkli. No, tak nebudeš mít kolem. Sorry, jako, tak, to si nakoupit pizzušku dneska na večeři? Nebudu si koupit. Mě kupovat nebudeš. Tak do Rytosky hlavně, dneska mám party, protože vůbec... Košík. Tak, to fakt nic nejde otevřít. Nejde nic otevřít. No tak pití se asi nekoupím, no. Doma mám všechno, tak... Yeah. Tak, kdo si to Jo, Reese's, nebo Hershey's. Jablíčko. Dobrý den, tady ještě nikdo není. A pizzu. Děkuji moc. Dobrý den. Shledanou. Jo, díky. Díky. Shledanou. Tady domů. Tak, jsem konečně doma. Hej, budeš mě natočit? Teďka. Jak já prostě vyjdu do baráku. Tak konečně doma jdeme se vendat nákup do ty ledničky. Ježiš. Tak. Je to tam. Já jdu do pokoje a jdu třeba nějaký TikTok jdem natočit. Hej, ale ten kluk docela byl hezký náhodou. Náhodou byl mega hezký. No nic. Jdeme se zatančit. Tak, už jsem si dal nákup a tak. To je od sousedky, kámo. Jdu zaklepat, protože mi to vadí. Otevřeno. Haló. Haló. No, co kdo chce? Už jdu! Ježiši. No, co chceš? Dobrý den, proč si pouštíš takovou písničku? Jakože, kámo, jde to slyšet až ke mně, mě to vadí. Tak já si stěším. No, dík. Čau. Nashledanou. Nashledanou. Čau. Nevadí. Je to můj soused. No tak. Nevadí, je to můj soused. Kámo, tak co bylo za píšňku, ale tam jako víc bylo do it. Doufám, že se to nepustí znovu, kámo, protože mi to vadí. Kámo, teď to budu zpívat kvůli ní, kámo, tebe. Si dělá. Just do what you wanna do and Guilty is the best for you. Just do it. Oh, ne. Dobrý, už jsem... No, štěný. To přesně.
Tak to už asi stačí. Už bychom maximálně tak naštvala. I když jako to je můj účel sice. A já se tady chci hnout. Dobrý, kámo, už tu hudbu stišila, takže jí to jdu oplatit a jdu si taky natáčet nějaký ty svoje TikTok tanečky. Jump. Jump. Kámo, tak to jsou mega dobrý písničky. Jump. Jump, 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 jump. So I'm a baby, I'll take you back. Let's co chceš? No co A je? jenom jsem ti chtěla říct, že si pouštíš mega dobrý písničky. Dík asi? To je kompliment nebo to asi jo. Tak je, tak čau, nashledanou, dobrý, čo nevím. No nic, kamo. Blackpink in my area, to je nejlepší Blackpink, nejlepší. Tak ale asi se budu připravit do té hnusné školy, víc se mi to vůbec nechce. Co, vyděláme miliony, takže musím být takhle schovaný, protože nechci, aby mě viděl. Jsem milionář. Takže tak. Tohle asi bude snad dobré. Takže my jsme se nesnažili. Prostě. Tak, už jdu do té hnusné školy. Jsem připravená a můžu jít do školy. Ty jo, už jede, ale proč jede druhou stranu? Do zádu jako vždycky. Tak jsme tady, tak to byla mega dlouhá cesta, tak asi myslím, ale... Tak, už budu skoro tady. Jsem hned tady. Brookhaven School. Tak jdeme. Tady je. Must be student. Jak jsem student? Co? Já teď to je zase shit. Angličtina, no nic. With your headphone. Je angličtina to. Bright and your shoes full of feet. You're too smart to go on down on so get budeme číst na to what the okay. Ty mám místo na tady místo nic. Tak. Hello class, this is me, your English teacher. Mluv česky. No, this is English class. Okay. I don't talk česky. Okay. I přečíst. Takhle. This text on this board. Yes? Okay. With your head full of brain rot and your shoes full of feet, you're too smart to go down any not so good thread. Teacher. No? What? You are not dobrá v English. You have to say. What did you say, teacher? You. Yeah. I give you tests.
Here you go. Thank you very much. Yes, yes. Can we start? No. Okay. Here you go. Here you go. Yes, yes. Here you go. Yes, you can start. Okay. Yes, yes. Meow, meow, meow. Yeah, do you finish your test? Yes, I do, Mrs. Teacher. Give it to me. Tak. Okay. What's your name? My name is Leon. Young. Přečíst text on the board. Okay. Kom. Trilaloro. Oh, sorry. Tralalero, tralal is the best brain rot. Ballerina, cappuccino, likes ballet and coffee. That's all? Yes. Say it in česky. Tralalelo, tralal je ten nejlepší brain rot. Ballerina cappuccina má ráda balet a kavčo. Yes. But you choose it špatně. How? You have tralalero, tralal. Get out of there. Shut up. I'm přečíst to you, Leon. Okay. Tralala is the best brain rot. Ballerina cappuccino likes ballet and coffee. But you přečíst it špatně. No, you napsat it špatně. No, it's normal. Look, you have tralalelo, tralal. A to je správné. It's špatně. But teacher, that is brain rotiny. Jaký brain rotiny? Ty brain rotiny din. This is English class. Mluv česky, vej. Učitelko. Paní učitelko, může na záchod? English. Oh, shit. Teacher, can I go kakat bobek? Yes. Thank you, kakat bobek. Kakat bobek. Aj, kakat bobek se mi povedlo. I'm here zpátky. Look to my D. Sit here. Okay. To test you dostat 5. Why I got 5? Why me? I will go to. You have it all špatně. No, I nemám špatně. Konec! Konec! Goodbye! Baby! Tak, hodinu čtyři. Dobrý den, dneska je matematika. Toho jsem si všimla. Nebuď drzá. Ty, jak se jmenuješ, Leontýnko, nebo kdo to jsi? Já jsem Emma. Aha, Emo. Takže první příklad. A tady napíšu. Takže počkat. Tak. Tady máte příklad.
Tak, jde to. Poznámka za toto. Tady ti to napíšu, že mi tvoji žákovkou. Nemám žákovskou, už tak jsme první den ve škole, kdybych vzala žákovskou. Dobrý, tady máš. Máš 5. Okay. Tak kolik to je? 6-7. Není to 6. Dobrý, napíšu vám jiný čeka, protože vy jste fakt. Pane učitele, 6 děleno 7 nejde. To jde? Ne, nejde. Jde? Tak, kolik je 9 minus 9 plus 1? To je taky 6-7. Není To 10! Ano, je to 10. Přemluvaj, jsme v 9. třídě a učíme se tady 9 plus 1. No dobrý, tak já ti tady dám nějaký těžší příklad. Ne, to není ono. Si musíš počkat, Děvenko. Ti tady napíšu příklad, který tě omezí a nebudeš to vědět. Tak, vypočítej to. Tak. To se rovná 12. Správně! Jednička! Tak máte konec hodiny. Děkuju. Tak, teďka máme gym, takže tělocvik. Takže ty tam budeš... Ne, počkej, já tam... Proč je teď Já tam byl basketbal. Jakože... Jak říkám. Tak, máme basketbal dneska. A budu cvičit, to je dobrý. Takže dobrý den. Dobrý den. Já jsem vaše učitelka na tělocvik. Proč nemáte v ruce balón? Sorry, jako. Jak jako sorry? Promiňte. Jak jsem měl vědět, že si mám vzít balón? Úplně normálně ne. No a teďka skoro. To máme hrát až teď. Však já bych vlastně neprocvičili nic, jsme nic nedělali. Tak tohle, tímhle s tím si procvičíte. Já už jsem hodila skoro na poprvé. Teď to hodě po tobě. Já jsem hodila skoro na poprvé, tak dělejte už. To nejde. Paní Šoko, koukejte. A mám skoro, vidíš? Koukej, jo? Mě zajímá, jaký skore vaše šedlání neumíte. Vidíte? Skore, vidíte, jak jsem to dal? Ne, musíš znova. Vidíš, už mám 3krát skoro. Mě nezajímáte. Neumíš. Můžeme se procvičit. Ty chceš rozcvičku, tak ji udělej. Tak jo, budete slyšet i vy, paní učitelka. Takže budeme skákat. Jumping. Co tam děláte? Dobrý, teď boxing. Tak, teď backflip. Boxing, tak, co? Backflip. Tak, a teď sneak. Proč? Sneak, co je taky. Tak. Cheer. Nevím, to stačí, mě to nebaví. Tak uděláme si sit-ups. Nechci. Ale Sit-ups. Kde jsou sit-ups? Jak to mám dělat sit-ups? Tak jo. Proč děláš takový impatient? Co chceš? To chceš, paní učitelka smrdí.